Hezký den, milé ženy, vítám vás u dalšího rozhovoru. Tentokrát moje pozvání přijala Tereza Richterová. Ahoj, Terko, vítej. Ahoj, ahoj a všechny vás zdravím. Já se jmenuji Klára Lazarčík, jsem celostní lékařka, teďko jsem na mateřské, mám malého chlapečka a na Facebooku vedu skupinu podpůrnou pro maminky, která se jmenuje Pro radost v mateřství, kde řešíme různá témata, i týkající se zdraví, ale i toho provozu s dětmi. A snažím se do toho vnést víc radosti a ukázat ženám, že není všechno jenom starost a že se s dětmi dá i zažít spoustu toho veselého a jak to udělat, aby vlastně se žena úplně nestratila pod tou tíhou povinností, kterých v tom mateřství je ohromná spousta. Mohla by se s nám, prosím, Terko, taky představit? Určitě, určitě. Já jsem teda Tereza Richterová, jak už bylo řečeno. Jsem maminka 3letého chlapečka a vlastně původně jsem teda tanečnice, baletka. Vlastně po konzervatoři jsem studovala spíše takové obory jako taneční pedagogika nebo různě taneční divadelní věda a takové věci. Ale vlastně po porodu se mi tak jakoby přihodilo, že se mi začal hodně zhoršovat vlastně fyzický a psychický stav, až jsem teda nakonec začala být nucena používat invalidní vozík a tak vlastně se ten můj život tak ještě víc nasměroval konkrétně i vlastně k tomu, čím se chci zabývat, nebo prostě co za témata ten člověk získá v tom životě, no. Vy máte s manželem hodně zajímavý projekt, který bych právě chtěla maminkám představit. Tak mohla bys říct, o co jde a jak vlastně ten nápad vůbec vznikl? Mhm, určitě. Takže projekt se jmenuje Pružná psychologie a vlastně je to organizace, která poskytuje mobilní psychologickou péči právě osobám, co mají tu mobilitu vlastně z různých důvodů omezenou. Není úplně možné pro ně se nějakým způsobem pravidelně, bez toho aniž by zatížili hodně sebe nebo celou rodinu, dostávat k psychologovi nebo vůbec takhle k nějaké péči a vlastně zajistit tuhle vlastně dostupnou péči všem takhle skupinám. Ono vlastně těch skupin je samozřejmě vícero, ale jsou takové tři hlavní, řekněme. Jednou jsou maminky, jak vlastně po porodu v 6 nedělí, tak samozřejmě někdy ty těžké chvíle přicházejí ještě později. A taky samozřejmě maminky, které vlastně jsou na rizikovém těhotenství, protože to je taky období, které je hodně stresující, je to hodně náročné, ale vlastně ty ženy nemůžou, ani by vlastně neměly prostě courat každý den nebo každý týden prostě za psychologem na nějakou skupinu. Je tohle prostě jako náročné. Zároveň zažívají vlastně sociální izolaci, protože mají určené různé vycházky a takové věci. Pak vlastně další tou skupinou jsou samozřejmě lidi, co mají nějakou poruchu pohybového aparátu nebo jsou nějak prostě nemocní, třeba mají rakovinu nebo jiné takové vážné onemocnění, které jim vlastně taky stěžuje velmi tu životní situaci, má to velký vliv na ten psychický tlak, který prožívají, ale vlastně taky nejsou z toho se někam takhle dopravovat. A poslední kategorii jsou samozřejmě vlastně pečující osoby. To znamená hlavně maminky, co se starají o své děti, nějakým způsobem handicapované. Samozřejmě takové maminky bývají často i samoživitelky, protože opravdu často se stává, že zůstanou na dítě sami. O to je ta situace složitější. A často teda z toho, jakou my máme zkušenost, jsou navíc i většinou z nějaké vesničky, že většinou často nebydlí ani v nějakém městě, ale opravdu mají jako velmi omezenou kolem sebe tu infrastrukturu, kterou můžou využívat. Takže to jsou takové tři skupiny. Samozřejmě pečující osoby jsou třeba i lidé, co se zase starají o své rodiče, třeba už v pokročilém věku a taky je nemůžou třeba nechat sami bez dozoru. No. A teď vlastně k té otázce, jak jsme k tomu dospěli.
On vlastně, můj manžel je psycholog, vzala jsem si ho teda jako studenta psychologie a tak jsme k těmhle tématům měli vždycky dost blízko samozřejmě. O to bylo naše takové až jako větší překvapení, když jsem teda už v těhotenství naznala, že psychicky jakoby nejsem úplně v pořádku, jednak jsem byla přepracovaná a vlastně celkově už to nebyla jenom taková emoční, normální dráždivost, řekněme hormonální, ale fakt už jsem prostě cítila, že nemůžu a že už prostě jako konec a že dítě byla možná chyba a že prostě už mi prostě začaly najíždět takové jako fakt čím dál tím horší stavy a myšlenky. A vlastně se mi stalo, že půl roku jsem vlastně nesehnala odborníka, Mhm. ke kterému bych mohla docházet. Takže to samozřejmě začalo hodně kulminovat ten stav. A A to teda podotýkám, že jsme byli z oblasti a měli jsme jako kontakty, řekněme, kdy to pro nás nebyla úplně španělská vesnice se na někoho nakontaktovat. Zároveň v půlce mého těhotenství začala jako epidemie covidu, takže to samozřejmě tu situaci hodně znesnadnilo, že v momentě, kdy jsem si tu odvahu dodala a teda rozhodla se, tak všichni zavřeli a bylo prostě stop. Takže pak to bylo náročné a vlastně mi z toho ale i vešla taková moje zkušenost, kterou bych vlastně chtěla dál předávat, že je vlastně dobrý tu pomoc opravdu vyhledat a říct si o ní klidně hned, když člověk začne vnímat, že něco není v pořádku, nebo když cítí nějakou nejistotu, protože čím je to vlastně horší, tím hůře se vlastně ta pomoc jak schání, protože člověk má na ničím dál tím méně síly na to schánění té pomoci, na dělání těch kroků. I vlastně to pořád zachází dál a dál a není to vlastně třeba. Naopak potom se jako setkáváme s tím, a i u sebe jsem se s tím samozřejmě setkala, že když zase to člověk podchytí jakoby na začátku, tak si říká, no ale mě vlastně nic není, mě vlastně nic nebylo, jako já jsem někoho otravoval a vlastně v důsledku prostě to bylo úplně v pohodě. Ale to je právě to, že pak třeba lidi i někdy mají výčitky nebo se cítí jakoby špatně, ale já si myslím, že tohle je vlastně věc, kterou bychom i chtěli i potom třeba nějakou kampaní, co se chystáme mít na Facebooku, prostě trošku osvětovou a tak vlastně změnit, protože je vždycky lepší tohleto vlastně řešit dřív, dokud na to člověk má a právě může být celou dobu fit. Určitě, určitě a je to i jednodušší pro toho terapeuta a stačí třeba i někdy kratší doba té léčby. Já právě v ordinaci taky pracuju s pacienty, kteří mají nějaké psychické potíže, to je velmi časté. A taky jim to právě vždycky říkám, že ta péče nebo ta pomoc tady je, ale je potřeba ji hledat a je dobré s tím začít co nejdřív. Pokud prostě cítíte, že máte problém, že vám něco přerůstá přes hlavu a potřebovali byste pomocnou ruku, třeba i, aby vás jenom někdo vyslechl a nasměroval někam dál, tak hned začít hledat a zároveň doporučuju i potom zkoušet víc těch terapeutů. Když třeba máte pocit, někdy se stane, že ten terapeut vám nesedne, ať už osobnostně, anebo třeba tou metodou, které používá, tak je dobré vyzkoušet třeba 2-3 sezení a pokud to není ono, tak zkusit jiného. Protože ty terapeuti jsou akorát v některých oblastech může být těžší je najít a vy žijete vlastně v Olomouckém kraji, je to tak. Je to tak, Takže je tam to tak. ono je to třeba jiná situace je v Praze a jiná situace je někde na vesnici. To, jak jsi říkala, Mm. může být opravdu velký rozdíl, takže je lepší opravdu začít hledat dřív. To určitě souhlasím. A Mm. zároveň i třeba to poradit. Když by ten problém se netýkal vás, ale měli jste pocit, že třeba váš příbuzný, blízký nebo kamarádka
má nějaké potíže, se kterými už nestačí jenom jít na kafe, tak jí poradit, že ty možnosti tady jsou a třeba dát kontakt. Mimo jiné může dát kontakt na vás, pokud to bude v tom Olomouckém kraji. No a vy ale plánujete i se nějak rozšířit, je to tak? Zatím, Je, je jak to je tak. Je vlastně, já bych se možná ještě na chvilku vrátila k té předchozí otázce, Mhm. jestli nevadí a vlastně hned na to pak ještě navážu, protože já za A jsem chtěla ještě poděkovat za to vlastně možné vystřídání těch terapeutů, protože to si myslím, že je hodně důležité. Zároveň si myslím, že není dobré odcházet hned po prvním setkání, protože to opravdu seznamovací setkání, kdy si obě ty strany potřebují nějak porozumět a vyjasnit, jaký i bude další plán a co je prostě důležité v tom setkání. Ale třeba my právě se snažíme mít více vlastně těch možných terapeutů, aby aby prostě se mohli, když to tak řeknu, když tak prostřídat i v rámci té jedné organizace. A není na tom vlastně vůbec nic špatného. A vlastně je lepší si říct, tenhle mi nesedí, tenhle mi sedí, že to je opravdu hodně důležitý bod, protože je to taky opředené takovým tabu a člověk se cítí jako špatně. A myslím si, že to není třeba, i když sama s tím u hodně třeba lékařů nebo různých odborníků a tak služeb samozřejmě bojuju, protože to opravdu v nás jako vžité. A ještě jedna věc, co jsem právě chtěla podotknout, je, že my jsme se vlastně setkali s tím zdravotním systémem, řekněme, a psychologickou péčí a tak vlastně z různých stran jako klienti i řekněme skrze manžela i jako ti poskytovatelé. A opravdu jsme si všimli té díry na trhu, když to tak řeknu, opravdu pro ty lidi, co nemají úplně ty možnosti se vlastně té pomoci domoct a za ní pravidelně dojíždět. My jsme vlastně, protože jsem pomoc opravdu akutně potřebovala, takže to vlastně vypadalo tak, že manžel vlastně první dobu vůbec jako nechodil do práce, nebyli jsme toho schopní a takže jsme vlastně musel oblíknout pomoc prostě se vypravit mě, vlastně tomu malému našemu Zdendovi, kterému už se třeba chtěl zrovna spát, vlastně se to nemohlo podřídit tomu jeho režimu a vlastně musel nás naložit do auta, anebo když jsme neměli auto nebo bylo pokažené, tak do nějakého taxíku, vlastně vzít tu autosedačku, pak nás tam prostě jako dopravit, počkat na mě tu hodinku, než prostě skončím a zase jet zpátky. A my jsme si říkali, že to je tak hrozně náročný, že já už tam jenom přijdu a už jsem schopná tam jenom skoro spát, protože prostě je to prostě síla. Mhm. A to nás vlastně hodně fakt taky přivedlo k té myšlence opravdu zajistit službu, která by se vlastně přizpůsobovala těm cílovým skupinám, ale i časově. A teď to myslím tak, že často i na těch různých facebookových skupinách, kde jsou maminky a tak je často, já bych tak ráda někam šla k nějakému odborníkovi, ale nemá mi kdo prostě pohlídat to dítě a tak. A vlastně my bychom si přáli, aby třeba byla možnost i taková, že opravdu to sezení třeba proběhne v 6 večer, o 6:30, nebo prostě v sobotu dopoledne a že vlastně pokud je tam nějaká podporující rodina, tak v ten moment manžel, který není v práci, třeba může vzít dítě prostě na procházku v kočárku a ta maminka má přece jenom ten čas pro sebe. Kdyby vlastně tohle se nám opravdu povedlo udělat jako nějaký opravdu zaběhlý systém jakoby fungování té služby, protože my právě chceme nabídnout tu pružnost, tu flexibilitu časovou a vlastně kdyby tam právě byla různá odezva z té strany těch partnerů a jakoby rodin v té péči o to dítě, takhle ať ta maminka může mít čas pro sebe, tak by to bylo úplně to Mhm. nejlepší, co může být. A Jo. to právě se dostávám k tomu rozšiřování. Protože my samozřejmě jsme založili teda organizaci tento rok, takže tak postupně prostě nám přibývají klienti, postupně oslovujeme nové kolegy a, a vlastně
tak trošku řekněme i pilotně zkoumáme, co třeba funguje, co víc nefunguje, kde jsou nějaké jakoby mantinely. Protože samozřejmě máme ty věci hodně ošahané z té pozice toho klienta, ale zase každý člověk je jiný, každý člověk má jiné potřeby. Manžel vlastně už pár let je zapojen i do projektu home sharing, jakoby odlehčovací služby pro vlastně rodiny, co pečují o dítě s kombinovaným postižením a v rámci této práce vlastně jako psycholog také jakoby navštěvoval rodiny a mapoval jejich potřeby a takhle, takže měl vlastně zkušenost on zase s těmi pečujícími vlastně rodinami a s tou jejich situací, ale takže postupně zase sbíráme nové zkušenosti, teď se chystáme vypustit dotazník, vlastně do různých facebookových skupin, ať zjistíme vlastně co největší i priority těch různých maminek a lidí. A tím, že máme možnost vlastně flexibilně zaměstnávat lidi na DPP a prostě takové ty volnější smlouvy, tak vlastně kdyby se objevila i nějaká poptávka mimo Olomouc, řekněme, tak samozřejmě profesně máme kontakty na jakoby větší síť lidí i z různých jakoby jiných krajů, kde si myslím, že pokud by byl zájem, tak vlastně není problém, nebo nemusel by být problém vlastně domluvit takhle i někoho pro někoho z druhé strany republiky. Mm-hmm. Mně se i líbí, že se snažíte trošku finančně ulehčit, protože ta služba vaše není hrazená z veřejného pojištění, ale klienti si ji hradí sami, ale vy se snažíte jim pomoct a máte sbírku. Ano, je to tak. Máme sbírku na portálu z Nesnáze, asi připojíme potom k videu na ní odkaz, kdyby kdokoliv chtěl přispět, protože my se opravdu snažíme, jednak jsme v kontaktu i s nadacemi, které v případě potřeby mohou vlastně část té péče nebo celou péči třeba tomu klientovi uhradit jako dar tomu klientovi. To je jedna věc. Druhá věc je, my jsme sice oficiální ceník ještě nevyvěsili, protože pořád tak jakože se ještě přece jenom snažíme sbírat data, ale takhle jsme to nastavili na 800 korun včetně cesty. Vlastně náš i když bychom si to rádi teda představovali ještě níž, a náš cíl vlastně je, aby, řekněme, ten poplatek za to sezení vlastně zafinancoval plat pro toho psychologa a prostě proplacený cesták, zvlášť když je to prostě někde na té vesničce nebo i třeba 3/4 hodiny cesty, tak vlastně, aby toto tím bylo pokryté. Ale samozřejmě jsou ty manažerské náklady, jsou ty náklady na účetnictví, na zpracování smluv, na vzdělávání těch odborníků další i v práci s těmi cílovými skupinami a prostě celé to další penzum jako provoz stránek a tak, které samozřejmě třeba taky pokrýt, ale nechceme vlastně tu cenu dávat tak, aby jenom z těch klientů vlastně mohla fungovat celá organizace, protože to by bylo samozřejmě neúnosné a samozřejmě si podáváme i granty, ale jsme začínající organizace, takže prostě tam se spíše budou prostě ty možnosti a ty příležitosti zvyšovat. Protože samozřejmě máme nápadů plno a to třeba opravdu tu službu spojit třeba s hlídáním dětí, že prostě přijdou psycholog a prostě pedagožka, řekněme, a prostě to si může hrát s dítětem, klidně ho vzít na procházku. Už zase to bude prostě, nebo jakoby s formou třeba odlehčovací služby pak u těch jakoby pečujících rodin, což samozřejmě jsou strašně krásné vize, ale samozřejmě to bude chtít ještě kroky se k tomuhle propracovat, ale bylo by to strašně pěkné, protože bychom chtěli, aby to bylo co nejvíce funkční a samozřejmě do budoucna zvažujeme možnost i jako žádat třeba jako pojišťovny o spolupráci. Tam samozřejmě záleží ještě na manželovu studiu a na kontaktování se na další psychologii, aby to prostě splňovalo všechna ta zákonná
zákonná kritéria, ale jako máme do budoucna tenhle cíl to pokryt i tímhle způsobem. To jsou nádherné plány, to se mi úplně krásně poslouchá a moc vám fandím. A Děkujeme. odkaz na tu sbírku dáme určitě k videu, takže pokud byste někdo chtěli přispět, tak budu moc ráda já a budete moc rádi vy. A nevím, čím to je, ale snad dobrý. Vypadlo to na chvilku? Jo, ale myslím si, že v pohodě. Dobrý, já už tě teďko slyším dobře. Tak jo, dobrý. Tak mohli bychom přikročit k další části rozhovoru. Určitě. I hrozně zajímavý ten životní příběh. Mohla bys nám říct víc o tom, jak se to stalo, že vlastně jsi na vozíku? No, to je vlastně opravdu takový komplikovaný příběh. Vlastně nemůžu říct, že lékařsky jsem na 100% podle, řekněme, nějakých těch rigidnějších kategorií pro ně uspokojivě zařazená, protože samozřejmě jsou to potíže komplexní, je tam spoustu prostě komorbidity a prostě všechno ovlivňuje všechno. Ale já už vlastně na té konzervatoři jsem začala mít postupně fakt jako potíže pohybového aparátu a různě mi začínaly fakt jako netypicky tuhnout svaly, natékat nohy a prostě spoustu takových opravdu zvláštních věcí vlastně od 11 po tom, co jsem měla boreliozu, jsem začala trpět fakt jako silnými migrénami se zvracením, nebo tak je to aspoň jakoby, řekněme, na oko klasifikováno a takže vlastně už od toho dětství jsem se nějak jakože potýkala s takým velkým fyzickým diskomfortem, řekněme, ale tak jsem se to furt snažila jakoby překonávat a teda zatnout zuby, ale šlo to čím dál tím míň. I vlastně po tom, co jsem přestala aktivně tančit, tak se to úplně jako nezlepšovalo, spíše naopak. Ale tak pořád, jakože se to dalo nějak prostě vysvětlit, člověk moc pracuje a prostě takhle. A teda pak jsme se rozhodli mít miminko. Já jsem vlastně byla v posledním ročníku školy v té době, takže samozřejmě toho stresu bylo jakoby víc, než může být záhodno, ale zase někdo to v pohodě zvládne, někdo ne, prostě každý má ty mantinely někde jinde. Já vím zpětně, že jsem je měla poslouchat daleko dřív ty mantinely, než jsem je poslechla. Ale to už prostě člověk nezmění, ale můžu to říct jako doporučení pro všechny ostatní, kdo aspoň trochu cítí a má pochybnosti, že už nemůže, tak prostě to těhotenství už člověk úplně jako nevrátí a nezopakuje. Přece jenom ten poslední rok školy třeba většinou ano, takže to je vlastně takový důležitý bod a ono, já už jsem fakt jako nemohla, takže to začalo spíš těmi jakoby psychickými problémy. Porod jsem zvládla přirozený, ale teda úplně jakože by to bylo úplně v klidku, jako ne. A pak vlastně začalo, tak vlastně půl roku po porodu začala jako ty bolesti, co jsem měla a tak začal postupně opravdu jako převyšovat slabost. Že jsem si ten půl roku po porodu všimla, že mi klesá levé víčko a prostě takové věci a najednou jsem chodila na rehabilitaci, chodila jsem pěšky, bylo to, já nevím, 20 minut pěšky a najednou jsem prostě v polovině přestala moc a fakt jako už to nešlo. A tak se to postupně vlastně zhoršovalo a, a vlastně oslabení dýchacích svalů a teď jako žvíkacích svalů a tak to všechno prostě. Takže byl problém, že to bylo za koronaviru, zase všechno, taková ta největší kulminace, takže se nedali moc plánovat hospitalizace a celkově se dostat ke všem těm vyšetřením potřebným. Bylo hodně nadlouho, ale vlastně je to takhle uzavřené. Oficiálně mám myasthenie gravis, která jakoby ten klinický obraz podporuje nejvíce, ale jsou tam jakoby věci, co do toho úplně nespadají. Byla jsem na genetickém vyšetření, tam teda vyšla jako patologie nějakých těch relevantních jakoby genů, ale mám nějakou verzi, která nikde na světě není ještě popsaná, takže je to otázka. Takže opravdu spíše je to takové, že prostě ten stav je takový, jaký je
vydržím toho malinko, jsou horší dny, jsou lepší dny a prostě musím se naučit s tím pracovat a vlastně hledat ty možnosti léčby a takovou podporu, na kterou já budu prostě reagovat co nejlépe. Což samozřejmě je běh na dlouhou trať, ale myslím si, že jako na vozíku nejsem navždycky. Asi takhle bych to řekla. Máš nějakou podpůrnou komunitu, která ti pomáhá? Jako mě Já jsem samozřejmě chtěla chodit i do takových olomouckých jako mateřských skupinek, kterých tady není málo a fakt si myslím, že jsou dobře podchycené. Samozřejmě je to i univerzitní město, prostě je tam katedra psychologie a různých sociálních studií a tak, takže jsou tady jako erudovaní lidé, co se takhle angažují, ale právě kvůli té představě, že bych třeba musela vstát, protože to bývá dopoledne a fakt bych musela vstát na určitý čas a teď bychom se museli všichni vypravit, tak mě to úplně, tak jako fakt jsem zjistila, že to nejde. Ale vlastně se nám povedlo nakontaktovat maltéskou pomoc, jako vlastně organizaci, která nám přidělila vlastně takového aktivizačního pracovníka pro rodiny s dětmi a i nám vlastně sehnala dobrovolnice z různých třeba takových těch mezigeneračních programů, jak bývá jakoby vnouček a babička a tak. Takže Zdenda měl více vybití a třeba s tou jednou dobrovolnicí jsme se opravdu tak jako až skamarádili, musím říct. Ona už má teda 3 jakoby dospělé a dospívající děti, ale strašně mi to vlastně u ní třeba pomáhalo vlastně to s ní sdílet, ta mateřská témata a vlastně ten její pohled na svět, protože ona je takový vyrovnaný člověk, kde vidět, že si ten život vlastně zorganizovala, jak chtěla. A to neznamená, že nemá problémy, všichni mají problémy, ale jde o tu základní energii, v které se ty problémy snaží vlastně proplout a třeba jako u ní mi to moc pomohlo. A samozřejmě v začátcích jsem měla i svou porodní asistentku, protože já jsem se teda rozhodla rodit ambulantně, což teda musím všem doporučit. Pokud jakoby to zdraví matky a zdraví to dítěte dovoluje, tak pro mě i pro manžela to bylo jako fakt moc fajn. A takže jsem měla zpočátku i tu svoji porodní asistentku. To je právě to, co je blbé, když se opravdu setká i ta psychika s tím nějakým fyzickým a sociálním jakoby omezením, že opravdu strašně obtížné vlastně nespadnout do té sociální izolace a to je vlastně i něco, čím i tu naši nápad té služby, jako o které vlastně to tak opíráme, protože prostě samozřejmě existují i online terapie a je to taky moc dobrá věc. A je to věc, co má cílovou skupinu a myslím si, že to prostě taky jakoby funguje a je na místě, ale prostě člověk pořád prostě tam nemá ten lidský kontakt, který když jako chybí, tak je opravdu důležité ho, ho získat a vlastně to bylo něco, jsme si určitou chvíli života jako říkali, že to je fajn, že vidíme fyzioterapeutku, terapeuta, sociální pracovníci, dobrovolníci, tak aspoň kolem sebe někoho máme, ale vlastně všechno to byly takové ty, řekněme, uměle dané vztahy vlastně zvenčí. Protože samozřejmě, když má člověk dítě ještě třeba v mladém věku, tak ti vrstevníci a ti dosavadní známí přece jenom žijou tím jiným životním stylem a jiným režimem a je najednou hodně těžké to nějak skloubit dohromady. Já si myslím, že tohle zná velká část maminek, že vlastně najednou si s těmi vrstevníky nemají co říct, pokud neprožívají, tak je to podobné. A zároveň ta péče o to dítě je zaměstnává, takže nemají čas jako chodit někam potkávat lidi. Takže může to být, zvlášť třeba na těch vesnicích, opravdu těžké, no, a člověk může být hodně v izolaci. Takže určitě ta vaše služba je skvělý nápad. A já třeba osobně jsem si vyzkoušela i online terapii, psychoterapii, ale i naživo. A pro mě třeba taky ten
ten osobní kontakt lepší, ten zážitek je z toho jiný, než když jenom mluvíte do obrazovky počítače. Takže to určitě ten váš projekt je skvělý nápad a moc vám fandím. No děkujeme moc. No. Ještě jsem se chtěla zeptat trošku víc osobně, jak třeba zvládáš prakticky péči o vašeho syna, jestli máš nějaké vychytávky nebo nějaké pomocníky, co ti třeba pomáhají? Jako jedním z velkých pomocníků je samozřejmě můj manžel a to fakt jako tomu musím tak jako poděkovat, že je fakt skvělý. Samozřejmě byly spory a jsou různé prostě neschody a tak, ale že vlastně se pokoušíme i skloubit to, aby on samozřejmě měl nějakou kariéru, mohl se vzdělávat dál i v psychologii a tak, což prostě není úplně jako sranda ani časově, ani finančně, ani jako co se týče sil, co člověk musí vynaložit, ale zároveň prostě, aby vlastně zároveň byl doma a plnil tam bohužel jako skoro veškeré teda jako ty povinnosti, co jsou třeba. Samozřejmě jsou různé služby osobní asistence a tak, které se snažíme využívat, ale jak to tak bývá, tak prostě ty kapacity těch služeb nejsou dostatečné, aby prostě úplně jakoby pokryly ty potřeby. Navíc, když to tak řeknu, pro mě vždycky bude příjemnější, když já nevím, mi bude pomáhat si umýt vlasy manžel, než nějaká, jako řekněme, cizí paní, že? Takže já bych se ho tak nejradši nechala v něčem pro sebe, ale život jde dál a vlastně jsme rádi, že po 2 letech, co jsme fakt byli hodně jakoby s tím dítětem a ještě prostě s nějakým tím dostudováváním a s tím mým obíháním doktorům, což samozřejmě je náročné, takže teď už ten rok jako nějak fungujeme a třeba jsem byla v divadle zase a tak, takže už jsme prostě zase naskočili do toho běžnějšího života, z čehož mám fakt jako radost, ale když má člověk kočár i vozík, tak mu prostě chybí 2 ruce minimálně. Takže to je jako by těžké v tomhle to jako plánovat, nebo když chceme na nějaký výlet, tak většinou musíme jako někoho teda uprosit, aby šel s námi, takže na tu koordinaci vůbec těch aktivit je to hodně náročné. Teda manžel je vlastně doma a pracuje na půl úvazku, takže se to nějak jakože snažíme poskládat a no, jako co tak jako pomáhá, řekněme, je fakt nějaký Montessori přístup k výchově dítěte. To znamená fakt dávat co nejvíc prostě té adekvátní zodpovědnosti těm dětem a vlastně co nejvíc možností vlastně se o sebe postarat samo, když to tak řeknu. Což samozřejmě my i jako co se týče jídla a příkrmu, tak jsme vlastně takový to BLV, česky, jak se tomu říká někdy, jako jídlo do tlapky vlastně začali hned od začátku. První z toho samozřejmě bylo strašně moc nepořádku a měli jsme pod Zdendou i gelit a pak jsme ho prostě vždycky už snad někdy jenom vyhodili, jsme říkali ekologie, prostě teď jde stranou, ale je fakt, že prostě se skoro hned prostě pak už jedl sám jako kladný vztah k jídlu a fakt prostě je schopný se takhle sám obsloužit, což je jako hrozně důležitá věc a i co se týče třeba ráno, když samozřejmě trošku nemocný, nemůže do školičky a tak a já třeba jsem pak jako polomrtvá, fakt nemám sílu nějak vstát a nějak mu dávat jídlo, tak on má prostě skříňku, kde ví, že má prostě nějaké špaldové wafle a prostě umí si z ledničky vytáhnout třeba borůvky, hroznové víno, na co má chuť, tak si to prostě jakoby přinese. Ví, že si to má i umít a prostě je vlastně schopný si takhle, řekněme, obsloužit na tu snídani. Což někdy z toho mám jako výčitky, někdy je pak z toho strašně víc samozřejmě nepořádku, když to dítě dělá jako ty věci po svém, ale přijde mi, že to jako způsob, jak to nějak jako zvládat, ale jsou různá období. Teď má období, kdy se pořád vyslíká. Teď jako, když bylo hodně horko, tak jsem si říkala jako dobrý, ale teď jako
prostě pořád je mu tak lépe, já se mu sice nedivím, ale pak jako přimět, že je fakt třeba někam jít a oblít se, tak to už je jako jiná věc, ale jakoby ten Montessori přístup mi přijde fajn a pak taky, k čemu jsme se teda jako uchýlili, manžel byl hodně proti, já jsem byla hodně pro, takže to jsme vedli takové diskuze, ale vlastně šel do takových Montessori jesliček soukromých, vlastně když mu bylo asi 16 měsíců. A teda za sebe, ono zase každé dítě jiné. U něj jsem i jako zírala, když byl takový fakt to covidiátko, co neviděl moc jako živou duši za ten život a prostě nebyly žádné dětské koutky a takový. Ale fakt jako mu se tam hodně jako líbilo a vlastně se tam těšil. Nikdy tak jako, že by nějak jako plakal nebo fakt jako byl z toho nějaký traumatizovaný, se nedá říct, že naopak to, co já jsem mu nebyla třeba schopná úplně zajistit, to fyzické vybití a takové ty víc jako fyzické aktivity a ty aktivity s těma kamarády a tak prostě se mu tam dostávalo. A on samozřejmě tam byl třeba víc divoký než ostatní děti, protože tam prostě ten Montessori přístup, že třeba fakt mají kobereček a mají tu aktivitu, se kterou si hrajou mít na tom koberečku a prostě tak jako ohraničené to území, aby to neroztahovali všude jinde, což samozřejmě na Zendu doteď úplně moc neplatí, ale ale prostě mám jako pocit, že to byl dobrý krok vlastně pro nás všechny. Že často se setkávám s tím, že opravdu je takový úzus nebo už taková dopředu obava, že to těm dětem jako ublíží vlastně v tak nízkém věku, že mají být prostě do 4 let fakt jako jenom doma u mámy, nebo samozřejmě i s tím, kdy těm maminkám je to prostě vyčítáno, že jsou přece doma na té mateřské a někde si odloží dítě. To vlastně i naše jako pediatrička tak zareagovala, když jsme po ní potřebovali vlastně potvrzení do těch jesliček, tak jako řekla nějakou poznámku ve smyslu, to se ho brzo chcete zbavit, nebo prostě něco takového, což člověka samozřejmě jako zamrzí. My jsme si teda už pak, protože jsme to diskutovali, opravdu hodně byli jako jistí, že to takhle chceme udělat, ale vždycky prostě chcete jako pro to dítě to nejlepší, ale zároveň víte, že musíte fungovat hlavně vy sami, protože jinak nebude nic. Takže to i tak jsem se chtěla podělit o tu zkušenost, že on opravdu každé to dítě je jiné a Zdenda fakt si to tam vlastně užíval a užívá. Teď teda už půjde, protože mu byly 3 roky, tak půjde do státní školky už, tak kterou teda máme, taky už si ji prohlížel a tak, takže spíš ten přestup bude těžší, protože už je zvyklý prostě dlouho na nějaký systém a na nějaké tváře, ale doufám, že to bude dobrý. Já věřím, že to zvládnete. Ale chtěla jsem ještě k tomu dodat, že to je taková podle mě česká specialita, no, že vlastně těm matkám se pořád něco vyčítá. Jako nikdy není všechno správně. Buď jako je moc doma, nikam ho neposílá, tak to dítě jako nebude vědět, jak to chodí a má třeba málo kamarádů, chudák, anebo naopak už ho posílá, tak je to prostě každýho věc a jak jsi řekla, každé to dítě je jiné a každá ta rodina jinak funguje a je důležité, aby se tam našla rovnováha, vlastně, aby byli schopní fungovat i ty dospělí, i ty děti dohromady a každý by si to měl udělat tak, jak chce a jak to jako funguje jim. Ale v Čechách máme pořád jako pocit, že máme patent na rozum a všichni rozdávají ty svoje rady, ideálně 20 let staré. A je to zbytečný. Je to škoda, no. Já třeba teďko, my žijeme v Portugalsku a tam je úplně jiná situace, protože tam maminky chodí do práce po 4 nebo 6 měsících po porodu. Takže tam je úplná norma
to, že se to dítě dá do těch jeslí v těch nejpozději 6 měsících a maminka ho ráno odnese do jeslí, jde na celý den do práce a odpoledne si ho vyzvedne. A takhle to tam chodí. Takže naopak se zase diví mě, když jako se o tom bavíme a já řeknu, že synovi je 16 měsíců nebo 15 měsíců a jsem s ním doma. Tak oni jako a proč? Proč jako nepracuješ? Je to pro ně nepochopitelný, že chci zůstat s tím dítětem doma a že jako nechci se hnedka hrnout do práce. Takže je to takhle v každé té zemi taky jinak. A hlavně by si to měla nastavit ta maminka a tatínek tak, jak jim to vyhovuje a potom teda, jaké mají dítě, protože některé děti třeba mají naopak rádi ten kolektiv a chybělo by jim to, kdyby ho neměli. Takže, jak jsi řekla, každé dítě je jiné a držím palce. Děkujeme. No. Ano, samozřejmě vždycky záleží ještě, jaké ty jesličky jsou, že? Protože jistě myslím, že u nás je to tak zakotvené opravdu prostě ty socialistické jesle, prostě kde ty děti sedí v řadě na tom nočníku a i když to ještě neumí a prostě to tak jako tady v lidech rezonuje, ale vlastně nejsou jesle jako jesle, no. Takže já si myslím, že to je vlastně hodně důležité, ale líbí se mi jakoby na našem státě, že si opravdu člověk vlastně může opravdu vybrat, že má jakési to finanční zajištění, aby se mohl vlastně rozhodnout, jak mu to bude nejvíc vyhovovat. A já teda musím říct, že já mám 4 mladší sourozence, takže jsem něco zažila s těma dětma už vlastně před svým dítětem a tam taky opravdu jako každý, stejná rodina, stejná máma, stejný táta, ale prostě každý je úplně jakoby jiný a co se týče sociálního kontaktu a nějaké dynamiky, tak vlastně má ty potřeby a ty projevy prostě úplně jako jiné. Mm-hmm. Jo, je to pravda. Vždycky je důležité kouknout na to, jaké to dítě je a pokud to lze, samozřejmě ne vždycky to je možné, ale pokud to jde, tak vybrat nějakou variantu, která teda sedí i tomu dítěti. No. Naštěstí, jak říkáš, v České republice už těch možností je dneska víc a dá se vybírat. Takže to si myslím, že máme hezky nastavené. I ten výběr těch kroužků dětských a právě ta mateřská centra a jesličky a potom školky se dají i vybrat nestátní nebo ty lesní. Je ten výběr u nás třeba mnohem lepší než v tom Portugalsku, kde tím, že ty maminky chodí do práce, tak tam vlastně úplně chybí ty kroužky pro ty děti a je tam třeba jenom jich pár, které začínají v 5 odpoledne, když už jsou ty maminky doma, ale dopoledne tam vůbec jako žádný program pro ty děti třeba není. No. Takže to máme v Čechách těch možností mnohem víc. Chtěla by si na závěr ještě něco vzkázat maminkám, které třeba mají také nějaké omezení, ať už fyzické nebo jiné, nějaký handicap, chtěla bys jim něco vzkázat? Já bych asi vzkázala to, aby se vlastně dopředu nějak zkusili připravit vlastně na ty alternativy různé, aby potom ve stresu vlastně právě nescháněli za každou cenu vlastně nějakou pomoc, protože ono je to opravdu tak, že těhotenství a porod je fakt jakoby velká zátěž a potom, když se to tělo z toho nějak otřepe, tak opravdu začne různě reagovat a plno maminkám i třeba s roztroušenou sklerózou a tak často bývá v tom těhotenství jako o dost lépe, ale pak právě třeba kolem toho půl roku po porodu se třeba opravdu jakoby hodně zhorší a prostě ono je třeba s tím počítat. Ne to předjímat a stresovat se s tím, ale vlastně s tím počítat. To znamená minimálně mít v mrazáku hodně vývaru, než člověk teda rodit.
a fakt jako vědět o těch místních vlastně službách pomoci a nějakých sociálních službách a rodinných centrech. Ideálně se domluvit fakt buď třeba s maminkou, pokud ten vztah dobře funguje se sestrou, nebo právě s manželem, vlastně třeba kdyby byla nutnost, prostě kdyby museli jít na OČR, nebo by sami třeba chlapi už taky můžou chodit na mateřskou dovolenou, takže třeba kdyby musel na mateřskou dovolenou, ať vlastně jsou tyhle varianty nějak rozmyšlené, ať jsou na ně vlastně ty lidi nějakým způsobem připravení, ať se potom ty diskuze a bouřlivé vlastně debaty, které pak kolem toho samozřejmě jsou, vlastně nevedou už v té vlastně vyhrocené situaci, protože to samozřejmě vždycky vede k nějakému napětí, k nějakému dusnu, které člověk v tu chvíli opravdu nepotřebuje. A vlastně asi si uvědomit, že prostě člověk je pro to dítě pořád máma a ta jediná máma prostě na světě, kterou má to dítě fakt jako rádo, i když nedokážeme vlastně naplnit ty představy té společnosti, co by jsme měli dělat jako mámy, i třeba ty svoje, na co jsme se těšili, nebo tak. Moje máma mi pořád opakovala větu, dej se dohromady, ať můžeš jít na procházku s kočárkem a být konečně máma. To třeba eh, jako jsem tak jako si říkala, tak jako co to kruci je, jako bez toho máma nejsem bez té jako procházky s tím kočárkem nebo co. A to je přesně prostě, a to je přesně ono, že vlastně z určitého úhlu pohledu to je úplná hloupost. A já prostě vím, že se s Dendou nebudu blbnout a že se s ním nebudu honit a že s ním prostě nemůžu moc chodit na hřiště. Ještě jak byl mladší, to jsem s ním jednou na hřišti byla, on zůstal vyset tam na nějaké tyčce za jednu ruku, tak jsem volala, kdo ho tam jako sundá. A bylo to jako stresující. Jako teď už to je vtipná historka, ale je vlastně důležité si uvědomit, že ten vztah s tím dítětem se prostě buduje tady a teď. A to dítě nezná jiné maminky a prostě jiné přístupy a já prostě sama vím, že třeba i když manžel takhle se mu třeba úplně aktivně věnuje, jakoby více, je to ten, kdo mu prostě udělá ten oběd a utře ten zadek a prostě takhle, tak stejně, když se náhodou občas stalo, že jsem třeba byla jako na noc v nemocnici, tak on to opravdu jako nedával beze mě, ale přitom vím, že manžel prostě jede pryč a je to jako v pohodě. A nebo že si Zdenda vždycky prostě večer zaleze ke mně do postele a vlastně vždycky chce usnout u mě. A vlastně to jsou takové ty malé okamžiky, kdy si člověk uvědomí, jo, já jsem prostě jeho máma, on to prostě ví a takhle to máme nastavené. A asi ještě ty další věci jsou, že my jsme teda po nějaké době už fakt jako dali pak televizi zelenou a různým pohádkám, ale vlastně jsou to takové hezké časy, že se na to díváme spolu, hodně si o tom povídáme, vysvětlujeme si, co tam je, takže vlastně se z toho stala taková fajn rodinná aktivita a nakoupili jsme různé stolní hry i pro malé děti a tak je různě jako hrajeme a pak samozřejmě jako výtvarné různé aktivity, které nás moc baví. To ale chci všem doporučit. To jsme nakoupili takové jakoby pláty nařezané včelího vosku vlastně z knoty a ten plát se jenom trošku nahřeje a vlastně Zenda to rád už dělal skoro v roce, že prostě se to zamotá, vlastně je to strašně hezká svíčka, tak to dáváme všem jako dárek a to je třeba jako něco, čím občas trávíme večery takovými aktivitami, takže vlastně vždycky se dá něco najít, co tak jakoby, co vytvoří ty společné aktivity. Mhm. Jo, to je krásný tip. A to chci říct, že ty jsi pro to dítě ta nejlepší máma, jakou může mít. Je, je to prostě tak. Je to tak. Mě to úplně dojelo. Ale je to tak a pro to dítě jsi nejlepší. On nemá No. vůbec ty nějaký předsudky, A ta co schémata.
takže pro něho si ta nejlepší máma, jakou může mít. Všechny jsme pro své děti. Je to tak a je dobrý si na to občas vzpomenout, právě když každá máme pochybnosti a každá občas máme pocit, že jako Ježíš, udělala jsem chybu, nejsem dost dobrá, ale vlastně kdo to jako soudí, že jo? No. A krize jsou prostě krize. Když jsou všichni unavení, všichni po sobě, všichni by nejradši křičeli, to dítě si dovolí opravdu křičet, tak vlastně prostě co, to je jenom, to se prostě musí přežít, ono se to jednou přežene Jo, to je život, jednou a nahoru, je to jednou prostě dolů. život. To, to jsou prostě normální vlny a život takhle plyne. Život není jako jenom lineární a jenom sluníčkový, takže to je Právě. Takže úplně běžný. A to dítě, pro něho jsme vlastně takový jako bozy. Ta maminka a tatínek jsou nejdůležitější osoby v jeho životě, nehledě na ty okolnosti, na všechno vlastně kolem. Takže je to tak, no. Teresko, moc ti děkuju já taky moc děkuju. za dnešní rozhovor. Myslím, že to bylo moc krásné povídání a připojíme určitě k němu odkaz potom na tu sbírku, kde ženy můžou přispět na ten váš projekt, který je krásný a moc vám fandím. Nebo ho rozšířit dál, pokud by věděli, koho by to třeba mohlo zaujmout. Tak Určitě jo. budu potom rozesílat a nabádat, ať to lidi rozšíří. No, Moc ať hezky to... se mi s tebou povídalo. No já děkuji, mě s tebou taky. Tak snad to pak zpětně ještě bude dávat hlavu a patu, ale Já si myslím, že určitě. tak jo, Moc tak jo. děkuju a zdravím i vás, ženy. Ahoj. Mějte se.